Novinkou od Little Steel, kterou umíme, je tenhle ten malej Hunter. Šikovnej nožík. Ani jsem se nepodíval, z jakýho celý. Sandvik. Plochej drop point. Akorát do ruky. Takový ty nedotažený střenky. Skladní pouzdro. K tomu je takovýhle to očko na opasek. Možnost nošení horizontálně i vertikálně. Při tom horizontálním nošení se klidně dá použít nejen jako Hunter, ale taky jako EDCčko. A to nejen do lesa, to bych se nebál nosit tohleto i ve městě. A pak tady je ještě leštící ubrousek. Podobný jako teďka občas dává Kaiser.